Dobrý den, vážení a milí účastníci našeho webináře. Vítám vás všechny v prostředí nahrávacího studia Panda a pojďme teď společně strávit 2 hodiny našeho času. Ústředním tématem tohoto webináře bude vzdělávání žáků se sluchovým postižením v předmětech český jazyk a český znakový jazyk. Vítám mezi námi účastníky našeho webináře. Někteří z nich jsou přímo tady s námi ve studiu, někteří z nich se ze závažných důvodů nemohli zúčastnit, ale zaslali nám svou informaci, která tady musí zaznít a má zaznít. Takže prosím, vítám mezi námi paní Andreu Hudákovou, vítám mezi námi Romanu Petráňovou a vítáme mezi námi i Anu Cíchovou-Hronovou. Já teď nebudu představovat jednotlivé aktéry webináře, požádám je vždy, aby se představili při svém příspěvku. A také ve studiu vítám paní tlumočnice, které nám zajistí to, aby celý náš webinář byl bez jakýchkoliv bariér. To znamená, mohli jsme tady společně diskutovat kolegové slyšící i neslyšící. A v chatu, ač na ně není namířená kamera, tak tady máme 2 pomocnice, paní Kateřinu a paní Martinu, které nám budou zajišťovat komunikaci s vámi a za to jim velmi děkuji. Tak, tím si dovolím považovat náš webinář za zahájený a my společně už koukáme, sledujeme program, který nás bude společně čekat. Takže na úplný úvod si dovolím pronést krátké úvodní slovo a promluví k nám Petr Vysuček, který ze závažných rodinných důvodů bohužel nemůže být s námi, ale přesto budeme moc sledovat jeho příspěvek. Od 15:45 se potom přesuneme už ke konkrétním odborným tématům. Poprosíme paní Hudákovou, aby nám předala informaci o nejnovějším výstupu úkolu NPI ve vztahu k žákům se sluchovým postižením. Následovat bude paní Romana Petráňová s Radkou Novákovou, které se budou zabývat výukou českého znakového jazyka a opět část toho příspěvku Radky Novákové bude předtočena, budeme ho teda sledovat ze záznamu z videa. Dalším příspěvkem bude spolupráce slyšícího a neslyšícího pedagoga. Na toto téma uvidíme příspěvek pana Petra Vysučka. A na závěr poprosím Aničku Hronovou Cíchovou o její příspěvek k češtině jako k cizímu jazyku. Celá tato část, prosím, vážení kolegové, bude nahrávána. Znamená to, že pokud si někdo budete chtít obsah projít ještě jednou, nebo pokud zjistíte, že tady mezi námi není posluchač, kterého by tohle téma zajímalo, tak my všichni se na ten webinář budeme moct podívat ještě jednou. Po téhle části oficiální nastane půl hodina naší společné diskuze, to znamená přibližně od 17:00 do 17:30 budeme moct o těch obsahových věcech, o kterých se tady od nás dovíte, tak o těch věcech budeme moct společně diskutovat. A o tom, jak diskuze bude připravena, si potom řekneme přímo až v čase před touto diskuzí. Tak, ještě bych si dovolila několik stručných informací, které jsou důležité pro to, aby náš webinář proběhl tak, jak si to představují účastníci semináře, ale i jejich organizátoři. Již jsem se zmínila o tom, že webinář je tlumočen, zároveň je prosím možné, abyste si v Zoomu zapli funkci, která vám umožní přepis naší mluvené řeči do řeči psané, takže kdo vyžaduje tuto funkcionalitu, je možné využít zároveň přepisu celého našeho webináře. Dále bych chtěla říct, že v současné době máte všichni účastníci vyplé kamery a mikrofony. Není to ale stav setrvalý, protože v části diskuzní samozřejmě vás budeme vybízet k tomu, abyste s námi diskutovali a pak budou kamery nutné a stejně tak případně i zaplé mikrofony. Do té doby ovšem samozřejmě je pro vás otevřený chat, takže kdo s námi chcete komunikovat již nyní, je možné využít chatu, který je teď v péči paní Martiny a paní Kateřiny, jak už jsem se zmiňovala na úplném začátku. Ráda bych ještě řekla to, že prezentaci, na kterou se právě teď díváte, tak tuhle prezentaci od nás všichni obdržíte mailem, takže nepořizujte si žádné fotografie ani záznamy, ani se nemusíte dělat poznámky. Těšte se na to, že tahle prezentace dorazí přímo do vaší mailové schránky. To jsou asi všechny informace, které tady měly na úvod zaznít. Já poprosím ještě kolegyně, jestli je napadá něco k doplnění, něco, co jsem zapomněla říct. Výborně, děkuji. A já si teda dovolím vzít úplně na úvod slovo a ve velmi krátkém bloku jenom představit,
ten obsah, nad kterým jsme se tady teď sešli, a vrátit se trošičku k historii. My si tady společně budeme teď sdílet obsah, který vznikl pod křídly Národního pedagogického institutu. Na tomto úkolu se pracuje už od roku 2016. Chtěla bych jenom říct, že od začátku jsou členy tohoto týmu kolegové slyšící i neslyšící. My si jako velmi důležitou té věci považujeme toho, že ten materiál v celé té celistvosti je přeložen do českého znakového jazyka a že pro překlad toho materiálu vzniklo speciální editační prostředí. Já teď poprosím kolegyni Martinu, zda by byla tak laskavá a už teď do chatu nasdílela odkaz. Prostřednictvím toho odkazu se dostanete do toho úložiště, kde jsou všechny materiály, které jsme si pro vás připravili k dispozici. Chtěla bych jenom předeslat něco, s čím vás budou seznamovat kolegyně v průběhu celého webináře, a to s tou cílovou skupinou, na kterou jsme se zaměřili. My jsme se opravdu zaměřili na žáky, kteří komunikují na žáky mateřských, základních i středních škol, kteří komunikují tváří v tvář českým znakovým jazykem, ale samozřejmě, že i na ty další minority, které nemají v té komunikaci nastavený prioritně další komunikační jazyk a potřebují při svém jazykovém vzdělávání podporu. Ráda bych se vrátila jenom velmi stručně k obsahu té metodické podpory, které si tady ale budeme probírat velmi podrobně. Takže postupně se u mikrofonu vystřídá paní Romana Petráňová, která se bude vztahovat k výuce českého znakového jazyka. A tady jenom sdílím už teď publikace, které v rámci kmenového úkolu vznikly. Anu Cíchovou-Hronovou poprosím o prezentaci dalších publikací, které vznikly v rámci NPI a které se vztahují k výuce českého jazyka. A Andreu Hudákovou poprosím o popis té poslední části metodické podpory, která vznikla, a to znamená, to jsou pracovní listy k výuce českého jazyka, které jsou zaměřeny na rozvoj sociokulturních kompetencí. Ještě jednou připomínám umístění metodické podpory, ale vy ho velmi jednoduše najdete v chatu. A úplně na závěr bych vám ráda přiblížila cíl, s kterým my se tady v našem studiu setkáváme. Tím hlavním cílem našeho webináře je představit obsah metodické podpory tak, jak už jsem o ní hovořila. Samozřejmě, že je naším cílem i diskutovat o možnostech využití metodické podpory, v našem případě v diskuzní části, a doufám, že tenhle webinář zahajuje celý cyklus vzdělávání NPI k tématu vzdělávání žáků se sluchovým pozdíšením, ale i s dalšími konkrétními typy znevýhodnění. Domnívám se, že na vstup do tématu je můj projev úplně dostačující, a já bych teď požádala pana technika, zda by byl tak laskavý a nechal na mě navázat pana Petra Vysučka, který ve svém krátkém videu, které je zároveň tlumočeno do českého jazyka, pronesl svou zprávu nebo své poselství k nám, lidem, kteří jsme metodickou podporu připravovali, ale i k vám, k posluchačům. Dobrý den, jmenuji se Petr Vysuček. Působím jako předseda expertní komise pro otázky vzdělávání neslyšících, která má zkratku ECOV a patří pod velkou organizaci se jménem Asociace organizací neslyšících, nedoslýchavých a jejich přátel, která má zkratku ASNEP. Naše komise pod tuto organizaci spadá. Zabýváme se především advokací v otázkách vzdělávání neslyšících. Ve vztahu s Národním pedagogickým institutem pracuji jako garant, spolupracuji především s paní Votavovou, která má na starosti vytváření metodik, a já s ní spolupracuji jako garant jednotlivých projektů. Mám na zodpovědnost například personální zajištění projektů, kontrolu výstupů. A na tomhle místě bych chtěl moc poděkovat všem, kteří se na vytváření těchto metodik, které nyní na webináři představujeme, podíleli a kteří dneska také vystoupí. Bohužel já se s vámi dneska na webináři neuvidím. Je to z toho důvodu, že jak sami vidíte za mnou, jsem nyní v nemocnici se synem a bohužel nemůžu s vámi se vidět naživo, ale naštěstí dnešní moderní technologie nám umožňují různá jiná řešení, takže proto posílám nyní předtočené video.
Je mi ale líto, že nebudu moct být na závěrečné diskuzi, nebudete mi moct klást otázky. Pokud budete přeci jen mít nějakou otázku přímo na mě, můžete je položit paní Votovové, která buď to vám sama odpoví, anebo mi vaše otázky přepošle. Ti z vás, kteří jsou neslyšící a budou chtít se ptát v českém znakovém jazyce, můžete mi video poslat na e-mail. Moje e-mailová adresa je petr.vysuček@gmail.com. Taky bych ještě chtěl vyjádřit svou velkou radost nad tím, že dnešní seminář proběhne, protože co se týče tématu vzdělávání neslyšících žáků, tak nějakých seminářů, workshopů, podobného vzdělávání je vlastně velmi málo. Takže mám velkou radost z toho, že dnešní akce se uskuteční. A jsem velmi radostně překvapen z toho, kolik se vás dnes přihlásilo. Je vás hodně přes stovku. Což je vlastně vidět, že toto téma je důležité. A i pro nás je důležité šířit informace o našich moderních a nových metodách. Ve vzdělávání slyšících žáků jde pokrok stále dopředu, vznikají nové metody a nové materiály. Ale co se týče neslyšících dětí, tak tam jsme vždycky trochu pozadu. Například teď řešíme, že se pořád využívají staré, nekvalitní, nevyhovující materiály. Takže jsem rád, že NPI se snaží vytvářet nové metody a nové materiály. Chtěl bych také teď poděkovat všem vám dnešním účastníkům za to, že máte zájem a chcete se vzdělávat a chcete se zlepšovat a hledáte nové možnosti. A taky bych vám chtěl moc poděkovat za vaši práci. Za to, že se věnujete vzdělávání neslyšících dětí, dětí se sluchovým postižením. Moc vám za to děkuji, protože vím, že to není jednoduchá práce. Je tam mnoho různých specifik v našem oboru. Neslyšící děti využívají jiný jazyk než jejich často slyšící učitelé. Chápou jiným způsobem. Je potřeba při jejich výuce používat jiné metody. Všechno přizpůsobovat tak, aby to bylo vizuální, protože oni nemohou vnímat informace sluchem. Je třeba je češtinu vyučovat jako cizí jazyk. Takže opravdu to není jednoduché a vám všem patří můj obdiv a můj dík za vaši práci. Chtěl bych vám teď popřát úspěšný a inspirativní webinář. Věřím tomu, že tyhle následující 2 hodiny vám přinesou hodně zajímavých informací a budu rád, pokud se znovu setkáme na nějaké podobné akci. Naschledanou. Děkuji a my postoupíme k dalšímu bodu našeho webináře a tím webinářem je vystoupení paní Andreje Hudákové a bude se týkat metodické podpory pro učitele češtiny jako druhého jazyka a konkrétně se paní doktorka bude vztahovat k pracovním listům, které vznikly v rámci spolupráce NPI ČR a její osoby. Děkuju za slovo. Jak už bylo řečeno, věnuje se češtině jako druhému jazyku u žáků se sluchovým postižením, nyní konkrétně u uživatelů českého znakového jazyka. Pracuji na Filozofické fakultě v Praze v Ústavu bohemistiky pro cizince a komunikace neslyšících a už mnoho let mám na starosti studijní programy Čeština v komunikaci neslyšících a jazyky a komunikace neslyšících. Materiál, který vám zde představím, je součástí velkého souboru materiálu zaměřených na výuku češtiny jako druhého jazyka u žáků se sluchovým postižením, respektive metodické podpory pro jejich učitele. Ty části jsou 3, gramatika češtiny, rozvoj dovednosti čtení a psaní a právě rozvoj sociokulturních dovedností nebo kompetencí. Materiál existuje jednak v elektronické verzi, na který jste dostali odkaz v chatu, ale také existují vytištěné výtisky, které NPI zasílá na různá stanoviště, jako jsou školy nebo SPC. Mluvila jsem o tom, že se jedná o soubor 3 vzájemně provázaných a integrovaných materiálů. Toto je první, který vznikl v roce 2020, a druhý, který také vznikl v roce 2020. Oba dva vznikly pod gescí Aničky Cíchové-Hronové a ještě tady o nich dneska bude řeč. V rámci těchto 2 pilotních částí, první a druhé, vznikly 4 soubory pracovních listů.
jeden a jeden pro úroveň vzdělanosti A1 a A2 v českém jazyce a druhý pro úroveň pokročilosti B1. A nyní tedy už k tomu souboru pracovních listů zaměřených na sociokulturní kompetence. Ten vznikl v roce 2023. Ta práce na něm trvala asi 2 roky a podílel se na něm zhruba 10členný tým, který byl složený z odborníků na Evropský referenční rámec pro jazyky, na češtinu jako cizí jazyk a samozřejmě na výuku a vzdělávání neslyšících žáků uživatelů českého znakového jazyka. Ti členové toho týmu byli jak slyšící, tak neslyšící. V rámci tohoto úkolu, v rámci té třetí částky, v rámci těch sociokulturních kompetencí bylo vytvořeno 17 souborů pracovních listů. 15 jich je v té tištěné podobě, tak jak jste před chvilkou viděli obrázek. 2 jsou pouze v elektronické podobě a budou teprve publikovány. Vidíte na tomto slajdu, že těch 17 pracovních listů, respektive souborů pracovních listů, je relativně rovnoměrně rozloženo do 7 jazykových úrovní, od jazykové úrovně A0/A1 až po jazykovou úroveň B1/B2. Pracovní list pro úroveň B2 jsme zatím nevytvářeli. A abychom pracovali v rámci toho poměrně rozsáhlého týmu a poměrně dlouhodobé práce nějak systematicky, tak jsme si vyčlenili i zhruba věkové období, které budeme každé té úrovni pokročilosti v českém jazyce přiřazovat. Ale je potřeba podotknout, že to jsou jenom orientační údaje, protože vždycky to záleží na konkrétní situaci a konkrétním použití. Nyní k vlastním sociokulturním kompetencím. Sociokulturní kompetence jsou velmi obsáhlá záležitost. Vlastně tam patří sociolingvistické a kulturní kompetence. A dají se definovat jako dovednost používat jazyk, v našem případě cizí nebo druhý jazyk, efektivně a vhodně dle situace a společenských rolí. Nedílnou součástí sociokulturních kompetencí jsou sociolingvistické kompetence, jako je ovládnutí společenských rolí, například známý, neznámý, přítel, nepřítel, soukromá osoba, úřední osoba, zákazník, poskytovatel služby a další situace, ale také ovládnutí psychologických rolí, jako je například nepříznaková neutrálnost ve vztahu osob, formálnost, rovnost či solidarita, sympatie, antipatie. A ty kulturní kompetence obsahují nějaké znalosti, dovednosti, postoje, vědomí, které bychom mohli takovým obvyklejším, u nás více používaným termínem nazvat reálie. A my jsme se rozhodli pojímat kulturu v nejširším slova smyslu, a to jak kulturu neslyšících Čechů, tak kulturu slyšících Čechů. Takže když bych to měla všechno ještě shrnout, tak bych na závěr tohoto slajdu dodala, že kromě gramatických kompetencí, strategických kompetencí a diskurzních kompetencí potřebují žáci k tomu, aby uměli dobře používat jazyk, i sociokulturní kompetence, které jim umožňují používat ten jazyk vhodně vzhledem k situaci a aktérům té konkrétní komunikační situace. Na tomto slajdu je fotografie z té papírové publikace, kde je přehled všech těch 17 souborů pracovních listů a doprovodných ještě materiálů. Vidíte, že ta publikace má zhruba 300 stránek. A to je z několika důvodů. Jedním z těch důvodů je to, že se jedná opravdu o soubory pracovních listů. Nejsou to jednotlivé pracovní listy, ale soubory pracovních listů. K částem těch souborů se ještě dostaneme. A druhý důležitý důvod je ten, že, jak jste si všimli, pracujeme už s dětmi od
začátku školní docházky, případně dětmi předškolními. A čím mladší dítě, tím je potřeba používat větší obrázky, více místa na stránce a tak. To znamená více krokovat jednotlivá úlohy, jednotlivá cvičení. To znamená, že přestože vlastně ta samotná práce zabere třeba poměrně krátký čas, tak ale ten papír potřebuje na to velký prostor. Andreo, jste v polovině času teď. Děkuju. Ten materiál, který tady představujeme, se sice zabývá sociokulturními kompetencemi ve výuce češtiny u neslyšících žáků uživatelů českého znakového jazyka, ale není v žádném případě vytržený z kontextu. Je tam nějaký základní pedagogický koncept, z toho vychází lingvodidaktický koncept, z toho ještě další lingvodidaktický koncept zaměřený na výuku druhého nebo cizího jazyka, přičemž cílovým jazykem je čeština. To vše je v nějaké souvislosti s tím, že ti žáci neslyší a komunikují převážně vizuálně. A i ty pracovní materiály musí být velmi důrazně vizuálně zpracovány a zároveň jsou to uživatelé českého znakového jazyka. Jak už bylo řečeno, paní Votovová na začátku zmiňovala to, že všichni budete mít k dispozici ty prezentace. Takže já teďka přeskočím části, které více vysvětlují, jaký je základní pedagogický koncept a všechny ty další aspekty, které byly na tom předcházejícím slajdu. A přejdu k ukázkám, na kterých budu demonstrovat některé jevy. Zde jsem vybrala dvě ukázky. Každá, jak vidíte, je pro jiný stupeň pokročilosti i pro jinou věkovou kategorii. Ale společné mají obě dvě to, že používají stejnou strukturu, to znamená zadání doplněná piktogramem pro lepší orientaci a zároveň vidíte důraz na vizuální stránku. Přestože ta ukázka vlevo je pro žáky na konci základní školní docházky nebo na začátku střední školy a ta ukázka vpravo je pro žáky na začátku základní školy. Další věc, kterou bych vám chtěla ukázat, je to, že ty pracovní listy obsahují QR kódy a QR kódy obsahují odkazy na videa v českém znakovém jazyce. Ty QR kódy odkazují na dva typy videí. Jedno jsou překladová videa, to jsou ta videa, na která si můžete spustit QR kódy, které jsou vpravo od textu, ale součástí těch pracovních listů je i několik videí, která jsou přímo v českém znakovém jazyce, nejsou to překlady a ty můžete vidět v těch QR kódech, které jsou přilepené u obrázku. Co je ještě důležité, pracovní listy obsahují aktivity, takové různé lepící, stříhací, pracovní a ty vidíte na té ukázce vlevo, že žáci jsou vedeni k tomu, aby opravdu vytvářeli něco, nejenom aby přijímali. Na dalších ukázkách můžeme vidět nejen to, jak je všude důležitá ta grafická podoba. Třeba vlevo vidíte, že i v textu se pracuje s odkazy na zelenou bublinu nebo na žluté místo v rámci toho pracovního listu. Ale můžete vidět, že ta témata procházejí od nejmladšího po nejstarší věk, který jsme zpracovávali, například zde jsou to jména, ale po každé jsou samozřejmě zpracovány jinak v závislosti na úroveň pokročilosti žáků a v závislosti na jejich věku. Tady je další příklad, toto je zase zdravení a oslovování. Vlevo pro nejmenší děti, vpravo pro děti na konci základní školy. To, co jsme tady viděli, tak je shrnuto. Pro nejmladší děti jsou zadání psaná hulkovým písmem. Zhruba do poloviny základní školy jsou překlady zadání v českém znakovém jazyce. To jsou ty QR kódy napravo od textu. A zhruba v tomto věku je
pokud je od žáků vyžadována nějaká produkce, tak jsou to krátké věty, slova, případně text připravený na kartičkách. A mluvila jsem o tom, že se nejedná o pracovní listy, ale o soubory pracovních listů. To znamená, že každý soubor pracovních listů má část, která se jmenuje pracovní list žák. Z těchto jsme si před chvíli ukazovali ukázky. Potom každý soubor pracovních listů má část, která je věnovaná učitelům. A některé mají přílohu, zhruba polovina jich má přílohu. Tady jsou ještě další ukázky, které ilustrují to. Jednak vlevo vidíte, že zase tam žáci pracují s nějakými texty na kartičkách, nebo mohou pracovat. A zároveň vidíte, že jsou tam použity i ty reálie neslyšících Čechů, tak jak jsem o nich mluvila v úvodu. Zatím jsme se věnovali žákům, ale ten celý materiál se jmenuje metodická podpora pro učitele a na učitele jsme kladli opravdu velký důraz. To znamená, že máme zpracovány ty pracovní listy na 7 úrovních pokročilosti a ke 4 úrovním máme ještě společný metodický úvod, který mluví o tom, jak tyto pracovní listy používat. U všech pracovních listů je na začátku v metodice pro učitele napsáno, jaké pracovní pomůcky budou potřeba, jaká je charakteristika toho pracovního listu, pro koho je určen a co je jeho cílem. A potom ještě zhruba u poloviny pracovních listů je ještě metodický úvod společný pro všechna cvičení v tom konkrétním metodickém listu a všechny metodické listy mají poznámky k jednotlivým cvičením a všechny mají klíč k jednotlivým vybraným cvičením. Ty metodické úvody si těm jednotlivým úrovním si každý vyučující může stáhnout na začátku toho prostředí, kde jsou všechny pracovní listy. A tak to vypadá ten pracovní list pro jednu úroveň. Tam jsou základní informace, které jsou společné pro všechny soubory pracovních listů na úrovni A2. Zde je ukázka toho, jak vypadají ty základní charakteristiky, které zase obsahuje ta část pro učitele. Vidíte tam, pro jakou úroveň pokročilosti v češtině je ten pracovní list určen. Jsou tam informace o věku žáků, o tématu a hlavně jsou tam vypsány cíle, kterých lze pomocí těchto pracovních listů dosáhnout. Ty cíle jsou jak jazykové, tak nejazykové. Zde je to samé, akorát, že u jiného pracovního listu a vidíte, že jsou tam ještě pomůcky vypsány, a to jak pro žáky, tak pro učitele. A zde je ukázka toho, jak vypadají ta metodická doporučení k jednotlivým cvičením. A už se dostáváme ke konci, takže tady je ukázka klíče. A na té levé stránce můžeme vidět i to, že jsem na začátku zmiňovala, že se pracuje s textem nebo s nějakými symboly nebo nějakými grafickými schématy. Takže zde vlevo je klíč zrovna ke cvičení, kdy se k životopisu přiřazují časové osy a vpravo je klíč k testovým otázkám. Ve škole se to lze představit v různých školních předmětech. Zde je například ukázka pracovního listu, který se zabývá neslyšícími střelci, ale v příloze je možnost pracovat s životopisy dvou neslyšících střelců a s těmi životopisy je možno pracovat i tak, že žáci mohou vytvářet své vlastní životopisy. Na té pravé stránce je potom vidět, jaké poskytujeme učitelům a žákům formáty pro to, aby si mohli procvičovat různé otázky a testové úlohy. A to je ze stejného pracovního listu. Vidíte, že pomalu přicházíme i do zeměpisu, protože tam pracuje se mapami a hledají se tam země, kde ti neslyšící střelci soutěžili, vyhrávali nebo získali své trofeje. Úplným závěrem bych chtěla říct, to, co jsem tady teď ve stručnosti představila, v žádném případě není učebnice. Není to ani ucelený soubor pracovních listů pro žáka.
Není to žádný ucelený pracovní ani učební materiál, protože jsou to opravdu jenom ukázky. Nejsou to ani hotové pomůcky pro učitele, protože jedna z věcí, na kterou klademe velký důraz, je individuální přizpůsobení potřebám individuálních jednotlivých žáků, individuálních učitelů a konkrétní situaci a třídě. A velký důraz klademe na modifikaci a personalizaci podle jednotlivých žáků. Ale určitě je to ukázka toho, jak lze moderními současnými metodami pracovat s češtinou. Je to pomůcka pro učitele, která mu má pomoct zorientovat se v tom, jak tvořit vlastní pracovní listy a pracovní materiály. Měla by být v pravém slova smyslu pro něj oporou a podporou a zároveň inspirací. Děkuji. Děkuji velmi, paní Hudákové, za zajímavý příspěvek. Určitě vás napadá spoustu otázek. Prosím, pokud už teď byste ty otázky chtěli klást, připomínám, je možné už teď je posílat do chatu, kde kolegyně Martina eviduje a položí je na závěrečné diskuzi. A nebo je možné samozřejmě si ty dotazy psát někde na boční lístek, abyste nezapomněli a mohli se v diskuzi potom ptát paní doktorky Hudákové, ale i ostatních aktérů. Děkuji moc a v našem programu se posuneme o malý krok dál. To téma, které nás teď čeká, je výuka českého znakového jazyka u žáků se sluchovým postižením. Máme mezi sebou Romanu Petráňovou, která toto téma v úkolu řešeném NPI garantovala a já ji poprosím o její příspěvek. Budou se doplňovat s paní Radkou Novákovou. Ještě jednou vyřizuji její velkou omluvu, že tady nemůže být s námi, ale její příspěvek si pustíme ve formě videa. Takže prosím Romanu o zahájení a pak požádáme technika o spuštění videa. Dobré odpoledne všem. Na úvod bych ráda pozdravila své kolegy, neslyšící pedagogy, kteří český znakový jazyk ve školách pro děti a studenty se sluchovým postižením vyučují. Je trošku zvláštní, že toto téma tady prezentuji já jako slyšící osoba, ale jak již zaznělo, tak Radka Nováková tady není možné, aby tady byla přítomna. Proto dovolte, abych se vám na úvod těm, kteří mě neznají, představila ve stručnosti. Jsem vystudovaný speciální pedagog. 10 let jsem učila ve škole v Jímolově v Praze pět Radlicích, kde jsem si zkusila výuku českého jazyka společně s neslyšícím kolegou, což byla velmi zajímavá zkušenost. Poté jsem 3 roky působila na Filozofické fakultě a poté jsem se začala spíše právě věnovat českému znakovému jazyku a dnes především tlumočím. V posledních 5 letech jsem byla oslovena Národním pedagogickým institutem ke spolupráci na 2 projektech. Jedním z nich je právě metodika nebo 2 části metodik českého znakového jazyka, výuky českého znakového jazyka, kterou zde chceme představit. A druhým projektem byl projekt referenčního rámce pro znakové jazyky a dokument popisy referenčních úrovní A1 až B2 pro český znakový jazyk. Nyní bych vám ráda představila obálky našich výstupů, našich 2 metodik, 2 částí. První část zelená, 2. část modrá. A ráda bych zde na úvod, než dám slovo právě své kolegyně Radce Novákové, ráda zdůraznila nebo zmínila, že většina kapitol, které vznikly v rámci tohoto projektu, vznikly na základě opravdu úzké spolupráce slyšících a neslyšících odborníků z oblasti jazykového vzdělávání a učitelů českého znakového jazyka. Relevantní části byly také konzultovány s učiteli z Asociace neslyšících pedagogů a neslyšících lektorů a NEPL. Ráda bych také zmínila, že obsahová stránka a hlavní témata, která byla vybrána do těchto 2 částí metodik, vlastně vznikla na základě koncepce výuky českého znakového jazyka z roku 2017, kterou máte možnost najít na stránkách Národního pedagogického institutu. A jejímiž autory byla Marie Basovníková, Radka Nováková, Petr Vysuček a Anna Cichová-Hronová, zde přítomná.
právě neslyšící lingvistka Maruška Basovníka měla být tím koordinátorem a tím odborným garantem, který právě metodiky českého znakového jazyka měl zaštiťovat. Bohužel z osobních důvodů to nebylo možné a tak jsem byla oslovena k této práci já. Z té původní koncepce, která byla velmi rozsáhlá a myslím velmi, velmi rozsáhlá co do hloubky i co do šířky, se podařilo v těchto dvou částech, které máte možnost právě vidět, vlastně vytvořit nebo splnit pouze část. Velká část ještě zbývá na další kolegy, aby pokračovali. Například, pokud mohu jmenovat, by se jednalo o pracovní videa spojená s pracovními listy, podobně jak o nich hovořila pro český jazyk kolegyně Hudáková, které by vlastně tato videa a tyto pracovní listy by poskytly určitou inspiraci učitelům českého znakového jazyka ve školách. Nebo by to mohlo být právě lektorský kurz pro pedagogy, který by se týkal a zaměřil především na metajazyk, na jazyk o jazyce, o českém znakovém jazyce, který by mohl proběhnout. Nicméně v projektu, který jsem zmiňovala, což byl projekt právě vzniku referenčního rámce pro znakové jazyky a v dokumentu popisy českého znakového jazyka, bylo možné splnit některé právě plánované úkoly, které v tom roce 2017 kolegové stanovili, a to především věci, které se týkaly jednotlivých komunikačních činností, jakými způsoby by mohli pedagogové českého znakového jazyka pracovat, jak by mohli rozvíjet produkci, recepci, interakci u dětí, jakým způsobem by mohli předávat sociokulturní kompetence v českém znakovém jazyce, nebo informace o struktuře a fungování českého znakového jazyka. Takže pokud potřebují kolegové se inspirovat, dohledat informace, tak mohou nahlédnout kromě zmíněných metodik právě i do dokumentu referenční rámec pro znakové jazyky a popisy úrovní A1 až B2 pro český znakový jazyk. Proč bylo nebo je potřeba, aby tyto metodiky vznikly? O tom se více rozhovoří kolegyně Radka Nováková. Ráda bych na úvod jen zmínila, že situace, ve které se vlastně české školství a předmět český znakový jazyk momentálně vyskytuje, je determinováno takovými čtyřmi hlavními body, které jsme si uvědomili, nebo kteří si kolegové už v roce 2017 uvědomili. A to jsou právě tyto. Český znakový jazyk jako předmět není na školách pro děti se sluchovým postižením součástí rámcového vzdělávacího programu. A to je vlastně velmi zásadní věc, že rámcový vzdělávací program neobsahuje pro pedagogy vlastně to, co se nabízí pro ostatní předměty, jako třeba český jazyk, dějepis a podobně. Tím pádem je český znakový jazyk opravdu předmětem speciálně pedagogické péče, anebo je realizován v rámci předmětu integrovaného předmětu komunikační výchova. To je jeden bod. Druhým takovým velmi významným bodem je, že dosud neexistuje obor, vysokoškolský obor, kde by mohli potenciální zájemci studovat a po jehož absolvování by se stali právě učiteli českého znakového jazyka. Tak jak to opět známe paralelně, například když student studuje učitelství výtvarné výchovy českého jazyka a dalších předmětů. Třetím bodem je potom vlastně malý výzkum nebo dosavadní doposud slabý výzkum v oblasti didaktiky a metodiky výuky českého znakového jazyka, a to především u dětí, které se učí český znakový jazyk jako jazyk první. A v neposlední řadě je to jazyková heterogenita ve třídě, která ve školách pro děti se sluchovým postižením panuje. Nyní bych ráda předala slovo kolegyni Radce Nováková a poprosím pana technika, aby nám přepojil její video. Dobrý den. Jmenuji se Radka Nováková. Na začátku bych se ráda představila.
Pracuji na Filozofické fakulty Karlovy univerzity v Praze. Na Ústavu bohemistiky pro cizince a komunikace neslyšících, kde působím už skoro 20 let. A předtím jsem na stejné fakultě studovala obor čeština v komunikaci neslyšících. Absolvovala jsem zde magisterské studium. Dále pracuji v pevnosti Českém centru znakového jazyka, které bylo založené v roce 2000 a doteď zde působím jako lektorka a na manažerské pozici. Také jsem spolu založila Evropskou síť lektorů znakového jazyka, zkrátka ENSLT, a společně pořádáme mezinárodní konference pro lektory znakových jazyků. První se konala v Praze v roce 2013 a zde pracuji už 10 let. Také jsem spolupracovala na velkém projektu, který nedávno publikoval své výsledky. Jeden z nich je referenční rámec pro znakové jazyky a druhé jsou popisy referenčních úrovní pro český znakový jazyk od A1 do B2. A nyní budu mluvit o dalším projektu, na kterém jsem spolupracovala, a to jsou metodické materiály pro učitele na školách pro děti se sluchovým postižením, pro učitele předmětu český znakový jazyk. Výsledky tohoto projektu byly dvě publikace, nebo dva díly jedné publikace. Ten projekt vznikl proto, že neexistuje vysokoškolské vzdělání pro učitele předmětu český znakový jazyk, a proto Národní pedagogický institut vytvořil tento projekt. Na té publikaci, která vyšla ve dvou dílech, spolupracovali různí autoři na jednotlivých kapitolách. Na začátku bych ráda řekla, že pokud hovoříme o výuce jazyků, je důležité rozlišit dva typy výuky jazyku. Jak vidíte na prezentaci, jazyk můžeme vyučovat jako L1 nebo jako L2. L1 je takzvaný mateřský jazyk, první jazyk, který si dítě po narození osvojí. A nebo to může být jazyk, který si například osvojí později, ale je to jazyk, který preferuje v komunikaci, což je příklad neslyšících dětí, které si mohou český znakový jazyk osvojit až později v životě, ale potom ho preferují při komunikaci a je to pro ně jazyk L1. Jazyk L2 je jazyk, který si jedinec osvojí až jako druhý jazyk, až po svém mateřském jazyce. Učí se ho tedy jako cizí jazyk. Může to být například slyšící člověk, který si po narození osvojí mluvenou češtinu. Je to jeho preferovaný komunikační prostředek. A později v životě se rozhodne, že se chce naučit ještě český znakový jazyk jako cizí jazyk. Tak to bude to L2. Situace ve školách pro sluchově postižené je taková, že vlastně ti žáci pochází z různých jazykových prostředí a český znakový jazyk někteří z nich mají jako L1, ale někteří ho mohou mít jako L2. Ve třídě tady se mohou nacházet tři různé typy žáků. Mohou to být neslyšící žáci, kteří mají neslyšící rodiče, kteří s nimi od narození komunikují v českém znakovém jazyce a ve chvíli, kdy nastoupí na základní školu, tak český znakový jazyk mají plně osvojený jako svůj mateřský jazyk. Neslyšící žáci samozřejmě mohou mít i slyšící rodiče. Ale ti slyšící rodiče s těmi dětmi přesto mohou komunikovat v českém znakovém jazyce a ti žáci opět nastoupí na základní školu a český znakový jazyk mají osvojený a mají ho jako svůj mateřský jazyk, jako svůj L1. Třetí situace jsou neslyšící děti slyšících rodičů, kteří s nimi ale ve znakovém jazyce nekomunikovali. Pouze na ně mluvili češtinou nebo používali nějaký jiný komunikační prostředek. A ve chvíli, kdy tito žáci nastoupí na školu, tak český znakový jazyk osvojený nemají a učí se ho až na té škole jako svůj druhý jazyk, jako L2. Může se například i stát, že neslyšící žák chodí do školy běžného vzdělávacího proudu, komunikuje v mluvené češtině a po několika letech z nějakého důvodu přestoupí do školy pro sluchově postižené, ale do té doby komunikoval pouze v češtině a teprve na této škole nové se začíná učit český znakový jazyk jako cizí jazyk. Takže obě dvě tyto situace
žáci s českým znakovým jazykem jako L1 i žáci s českým znakovým jazykem jako L2 v té třídě můžeme mít a pro obě dvě tyto skupiny se používají jiné metody. Ale důležité je vědět, že není nutné tyto žáky učit zvlášť. Je možné je učit dohromady, nějakým způsobem je nechat, aby se navzájem obohacovali a inspirovali, ale je myslet na to, že je potřeba myslet na to, že je třeba k ním přistupovat různými způsoby. Publikace, o které mluvím, tady vyšla ve dvou dílech a já nyní oba díly představím. Jak vidíte tady na slajdu, tak první díl vyšel v roce 2019 a druhá část vyšla v roce 2022. Ta první část obsahuje různé kapitoly na různá témata, ale všechna ta témata jsou základně představena. Jedná se o jakýsi úvod. Například první kapitola se týká legislativy. Jaké zákony se vztahují k výuce předmětu český znakový jazyk. Druhá kapitola se týká referenčního rámce pro znakové jazyky, který označujeme anglickou zkratkou CEFR a jakým způsobem tento CEFR využít ve výuce. Další kapitola se týká možného obsahu předmětu český znakový jazyk. Následující kapitola se týká profilu učitele předmětu český znakový jazyk, tedy co všechno ten učitel má splňovat, jaké podmínky má splňovat. Například by měl perfektně ovládat český znakový jazyk. Měl by to být člen komunity neslyšících. Kromě českého znakového jazyka by měl také dobře ovládat češtinu a umět oba jazyky porovnávat. Měl by znát základy lingvistiky českého znakového jazyka. Všechny tyto podmínky, tento profil je podrobně popsán v té kapitole. Tato kapitola je v té publikaci uvedena proto, že jak už jsem říkala, tak neexistuje vysokoškolský obor učitel českého znakového jazyka a není možné v tomto předmětu získat aprobaci. Lidé, kteří by chtěli tento předmět vyučovat, mohou absolvovat náš obor na Ústavu bohemistiky pro neslyšící a komunikace neslyšících. Bohemistiky pro cizince a komunikace neslyšících, ale nezíská tam pedagogické vzdělání, takže je třeba, aby ještě absolvoval speciální pedagogiku. Ale neexistuje tedy jeden jednotný obor. Další kapitoly například obsahují návrh náplně předmětu český znakový jazyk. Další kapitola pojednává o tom, jak testovat a hodnotit předmět český znakový jazyk. Kapitola, která se týká reflexe výuky českého znakového jazyka na školách pro neslyšících, vznikla na základě výzkumu, který byl proveden na 10 školách pro neslyšících. Zjistilo se, že na žádné té škole neexistuje samostatný předmět český znakový jazyk, ale vždy je tento obsah začleněn do nějakých jiných předmětů, například do komunikační výchovy. Ale také jsme se ptali učitelů na jejich zkušenosti, na problémy, které řeší. A ta kapitola obsahuje i různé návrhy řešení. Další kapitola slouží jako inspirace pro to, jaké materiály existující je možné využít při výuce předmětu český znakový jazyk. Já bych se chtěla podrobněji věnovat té kapitole o CEFRu. CEFR je dokument, který má být používán pro výuku cizího jazyka. Ale je možné ho využít i pro výuku českého znakového jazyka jako mateřského jazyka. Například pokud bychom hovořili o referenční úrovni B2, kterou by měli mít žáci přibližně v 9. třídě nebo na začátku střední školy, tak zde můžeme využít jednu aktivitu s pohádkou o Popelce. Pokud se chceme soustředit na kompetenci takzvané produkce, tak žáci mohou se podívat na video pohádku Tři oříšky pro Popelku a potom děj shrnout v českém znakovém jazyce. A učitel má vědět, jaké gramatické jevy sleduje, jakou slovní zásobu sleduje. A další aktivita, která na to může navazovat, bude, že žáci shlédnou video pohádka Tři oříšky pro Popelku, která je ale upravená pro neslyšící. Ta pohádka je video v českém znakovém jazyce. Žáci opět mají děj shrnout, testuje se zde nebo zkoumá se zde jejich kompetence recepce. A potom úkolem žáků je porovnat obě dvě verze a zde se zase procvičuje interakce. A zároveň žáci
vzhledem k tomu, že porovnávají klasickou verzi pohádky a verzi upravenou pro neslyšící, tak zde taky testují své sociokulturní znalosti těchto dvou skupin. A k tomu všemu poskytuje vlastně základ ten dokument Referenční rámec pro znakové jazyky. Tato aktivita může fungovat jako inspirace pro učitele, kteří na tuto aktivitu můžou navázat nějakými svými vlastními nápady. Já jsem spolupracovala také na kapitole testování a hodnocení. A zde je možné se dozvědět, jakými způsoby se dá výsledky tohoto předmětu testovat. Velmi často se například setkáváme s takovým nešvarem, že testy pro tento předmět obsahují i češtinu, což je nesprávný postup. V tomto předmětu se má testovat pouze český znakový jazyk a nikoli v znalosti v češtině. Například se může vyskytnout v těch testech cvičení, že žák vidí napsané české slovo a má ho přeložit do znaku českého znakového jazyka. Ale to zároveň testuje jejich kompetence v češtině a to by tak být nemělo, ty jazyky by se neměly míchat. Ale jak je tedy možné ten test koncipovat? Ta kapitola, o které mluvím, obsahuje různou inspiraci testů, které se používají v zahraničí. Jsou tu testy na jednotlivé ty kompetence, na percepci, na produkci, na interakci. A učitelé se mohou inspirovat a na základě těchto ukázek sestavit vlastní testy. Ta kapitola obsahuje i jednotlivé vzorové testy. Druhá část té publikace, která vyšla později v roce 2022, obsahuje 4 kapitoly, které už jdou více do hloubky. Už to vlastně není ten úvod, který obsahovala ta první část. A ty se opravdu týkají té samotné výuky. Všechny ty kapitoly začínají slovem jak nebo jaké. Obsahují tipy a doporučení pro výuku. První z těch 4 kapitol se věnuje tomu, jak sestavit časový plán výuky, například na jedno pololetí. Jakým tématům se věnovat. Jak podle referenčního rámce trénovat jednotlivé kompetence. Jaká cvičení vymýšlet do výuky. A všechno tato kapitola obsahuje. Další kapitola se věnuje tomu, jaké postupy je možné využít při výuce českého znakového jazyka. Třetí kapitola se věnuje tomu, jak testovat a hodnotit předmět český znakový jazyk. Často učitelé přemýšlejí nad tím, zda udělat jeden test souhrný za pololetí nebo testovat pravidelně. Samozřejmě obě dvě varianty jsou možné, ale je třeba si ten plán dobře rozmyslet, tak abychom testovali skutečně to, co jsme obsáhli ve výuce. Je možné to testovat jednou anebo opakovaně. Také je důležité se zamyslet nad tím, zda je možné pouze, aby učitel testoval žáka, anebo je možné taky, aby žák vlastně absolvoval nějakou sebereflexi v konzultaci s učitelem, aby se zamyslel nad tím, jaké kompetence má a jaké ještě potřebuje si lépe procvičit. A všechno toto je v té kapitole rozebrané. Také ta kapitola pojednává o tom, jakým způsobem žák ten test vyplňuje. Zda píše na papír nebo natáčí video a pokud natáčí video, jak je to technicky vyřešené, kam se to video ukládá, jaký program lze použít, jak lze použít nástroj Google Drive. A všechny tyto postupy jsou v té kapitole popsané. Jakým způsobem testovat předmět český znakový jazyk. Čtvrtá kapitola se týká toho, jak pracovat s třídou, protože je jasné, že ta třída nikdy není zcela homogenní. Jsme mluvili o tom, že žáci vycházejí z různého jazykového prostředí a někteří mají český znakový jazyk jako L1, někteří jako L2. Někteří žáci ve třídě mohou mít kombinované postižení. A tato kapitola se zabývá tím, jakým způsobem s tou heterogenní třídou pracovat. To je ode mě nyní vše. Popsala jsem základně oba díly naší publikace a loučím se s vámi.
Děkujeme paní Radce Novákové za příspěvek a požádám Romanu Petráňovou, aby navázala na kolegyni Novákovou a dokončila nám své téma. Já bych se ráda vrátila k první části. Je těžké vypíchnout opravdu nejzajímavější kapitolu, ale myslím si, že vás, učitel českého znakového jazyka, určitě bude zajímat kapitola Reflexe výuky českého znakového jazyka na základních školách, protože ta se pokusila, nebo její autorky se pokusily zmapovat to, jak vypadá vlastně výuka vzhledem k tomu, že ji nemáme zakotvenou v rámcovém vzdělávacím programu, jak výuka vypadá, jak je realizována na jednotlivých školách v České republice. Ale samozřejmě není to jediná kapitola, velmi zajímavá kapitola je také kapitola Osobnost učitele českého znakového jazyka, kde její autorka Zuzka Hájková shrnuje jednotlivé kompetence, které by učitel tohoto předmětu měl mít, od kompetencí jazykových, překladatelských, sociokulturních, ale i technických. A tak to bych mohla ke každé kapitole hovořit dál. Nechám na vás, abyste si metodiky prošli, prolistovali, jsou ve dvojjazyčném vydání a věřím tomu, že vám přinesou inspiraci nebo zajímavé informace. Nyní bych se ještě ráda, co by spoluautorka poslední kapitole druhé části, vrátila k tématu heterogenity třídy a třídnímu klimatu. Tam jsme se spolu autory Tomášem Jelínkem a Tomášem Bognerem zamýšleli nad tím, že bychom doporučovali právě s ohledem na to, že v každé třídě jsou žáci s jazykovou kompetencí velmi odlišnou, aby na počátku každého školního roku si pedagog mohl vytvořit nebo stanovit aktuální jazykovou kompetenci pomocí nějakého vstupního individuálního diagnostického rozhovoru například, na jaké úrovni daný žák je a vlastně jací žáci po jazykové stránce před nimi stojí, co je začátek, tedy to září, na jaké úrovni startovací jsou a kam by chtěli své žáky do června, do konce školního roku dovést. Samozřejmě, že v průběhu tohoto rozhovoru pedagog často zjistí, že tam má žáky, kteří mají nejen odlišné vstupní jazykové kompetence, ale také odlišné speciální vzdělávací potřeby, individuální předpoklady k učení nebo odlišnou motivaci a celkový přístup k učení. My jsme tam společně s kolegy rozlišili takové čtyři skupiny žáků, kteří mají nějaká přidružená postižení, například žáky s poruchou autistického spektra nebo žáky s mentálním postižením. Já bych se ale možná teď na úplný závěr, abych vás možná trošku nalákala k tomu otevřít naše publikace, věnovala žákům s postižením zraku a žákům s postižením tělesným. Tam jsme se snažili popsat specifika projevu, ale i recepce ve znakovém jazyce. Například u žáků se zrakovým postižením jsou to často žáci s Asherovým syndromem, kde je potřeba používat modifikovaný znakový jazyk nebo taktilní znakový jazyk. Je například potřeba tomu žákovi, když on má vnímat náš projev ve znakovém jazyce, upravit podmínky světelné, vzdálenost, tempo našeho vyjadřování, ale také, když on produkuje nějaký text ve znakovém jazyce, tak lze tolerovat a upravit místo centrálního znakovacího prostoru například. A zase tam najdete tipy, jakým způsobem s těmito žáky můžete pracovat. Nebo u žáků s tělesným postižením, kde jde často o vlastně postižení buď končetin nebo mimických svalů potřebných k projevu ve znakovém jazyce, k nějakým třeba obrnám jazykovým nebo nějakým problémům s pohybem trupu, který jehož pohyb je také součástí znakového jazyka, tak opět můžeme při produkci nebo interakci s těmito žáky a studenty
tolerovat nebo naopak jim umožnit to, že nemanuální složku znaku produkují nějakým manuálním způsobem, například otázku při otázce, která běžně bývá doprovázena zvýšením obočí, tak toto právě nahrazujeme, kompenzujeme nějakou řečí těla, například poklepáním, nebo zase můžeme, nabízíme tam možnost využití pomůcek alternativní a augmentativní komunikace. Takže to je za nás kolegy, neslyšící i slyšící, kteří se na obou dvou metodikách podíleli vše. Budeme rádi, když s nimi budete pracovat, když budeme mít nějakou zpětnou vazbu od vás, pedagogů, a budeme velmi rádi, když z vašich řad vzejdou další materiály a další nadšenci, kteří budou naši dosavadní práci doplňovat, vylepšovat a podobně. Děkuji. Děkuji moc, Romano. Pokud už teď vás napadají otázky na Romanu a na téma výuky českého znakového jazyka, je možné, jak už jsem říkala, dotazy psát přímo do chatu. Máme tu kolegyni Martinu, která dotazy eviduje. Neslyšící kolegové, prosím také, připravujte si případné otázky do závěrečné diskuze. Určitě dostanete prostor, abyste mohli své otázky položit. My se v programu posouváme dál, dostáváme se k bodu programu, který se věnuje spolupráci slyšícího a neslyšícího pedagoga. Příspěvek k tomuto tématu si připravil Petr Vysuček, již jsme se zmiňovali o tom, že tady s námi bohužel nemůže být ve studiu, takže jeho příspěvek máme od něj zaslaný ve formě videa. A já teď poprosím pana technika o puštění příspěvku Petra Vysučka, takže ještě jednou zopakuji, je to příspěvek na téma spolupráce slyšícího a neslyšícího pedagoga, popis výhod spolupráce, role slyšícího a neslyšícího pedagoga a zároveň i prevence rizik spolupráce. Dobrý den, všechny vás opět zdravím. Tentokrát se svým příspěvkem, který se týká spolupráce slyšících a neslyšících pedagogů při jedné výuce, tedy tandemová výuce. Jak to vypadá? Já budu se snažit myslet na to, že projev můj je tlumočený. Je to tlumočený z jednoho jazyka do druhého jazyku, takže to není úplně jednoduché. Takže budu se snažit trošku pomalu, zároveň budu dělat pauzy, aby tlumočník měl čas na překlad, aby stihl doříct to, co vlastně já budu říkat. Spolupráce slyšících i neslyšících pedagogů je popsána už v metodikách, je popsána v tištěné publikaci a zároveň i webové stránky jsou dostupné, tam je to všechno popsané, takže já asi nepotřebuji opakovat informace, které si můžete přečíst. Zároveň na webových stránkách je k dispozici překlad do znakového jazyka, takže já asi nebudu opakovat to, co je jasně sdělené na webových stránkách a v metodikách. Řeknu něco ke své zkušenosti, ze své zkušenosti vyberu nějaké body. 4 roky jsem pracovala jako pedagog v tandemu a i mám nějaké osobní zkušenosti a zároveň jsem si udělala takovou rešerši u kolegů, jak jejich spolupráce v týmu vypadá, jaké jsou výhody, nevýhody, pozitivy a negativa. A tyto informace se vám pokusím předat. Jsou to hodně praktické a reálné situace, které věřím, že nám budou užitečné. Rád bych se ještě vrátil trošičku zpátky. Nejprve je potřeba říct, že tandemová výuka není snadná. Není úplně jednoduchá pro žádného pedagoga. Já jsem si původně myslel, že každý rád bude spolupracovat s někým v týmu, protože tam dochází vlastně k výměně bohatých zkušeností a lidé se od sebe mohou něco naučit nebo si nějak delegovat práci, ale setkávám se s velkými obavami ze stran pedagogů. A například to jsou názory, ještě možná bych rád zmínil, že vím o tom, že toto téma je citlivé a nechci určitě na někoho útočit, někoho varovat, dávat nějaká doporučení. Myslím si, že je důležité být otevřený. Zamyslet se nad tím, co třeba se tady zazní a jak se to dá řešit, nedá řešit, něco si uvědomit a trošku změnit perspektivu na tu situaci. To je pro nás důležité, protože my musíme myslet hlavně na žáky.
Takže pokud tam nějaká konkurence mezi pedagogy, tak na to doplatí naši žáci. Proto si myslím, že je důležitá otevřenost. Hodně pedagogů, a jsou to slyšící pedagogové, se domnívají, že nebo nemají rádi spolupráci s neslyšícím pedagogem. A je to způsobeno tím, že se cítí ohrožení na svých kompetencích, že mají pocit, že je to nějaká devalvace jejich práce, že je na ně nahlíženo, že to neumí, že nezvládají kvalitní výuku, že k tomu nejsou kompetentní. Že jsou méně cenní tím, že mají kolegu neslyšícího. A chtěli by to výuku zvládnout sami, protože přece jenom mají vystudovanou pedagogickou fakultu, mají magisterský titul, ale to vlastně není ten důvod jako adekvátní, proč je tam neslyšící kolega. A setkáváme se s tím i u tlumočníků, kteří také nemají rádi spolupráci s neslyšícím tlumočníkem, ale já bych rád upozornil na to, že opravdu se nejedná o to, že nějaký učitel není dostatečně kvalifikovaný. My si musíme uvědomit, že slyšící pedagog má mateřský jazyk, český jazyk. Vyrostl v českém jazyce, je to slyšící učitel a jeho mateřský jazyk je český jazyk, vyrůstá ve slyšící kultuře. Neslyšící je člověk, který má mateřský jazyk, znakový jazyk a zároveň přináší do výuky pohled kultury neslyšících. A nemůžeme zaměňovat tyto role. Neslyšící nemůže mít kompetence jako slyšící a obráceně. To není možné. Proto je důležité vlastně respektovat tyto dvě role. A slyšícího pedagoga i neslyšícího pedagoga. Protože oba dva mají značný přínos. Důležité pro nás je slovíčko rovnocenost. To znamená, že žádný z pedagogů není nějak kompetenčně nebo hierarchicky výše než ten druhý pedagog. Ale i musím zmínit to, že i neslyšící pedagog by měl respektovat slyšícího pedagoga. A samozřejmě obráceně. Při tandemové výuce ale musí být jasně stanovené kompetence, hranice, co je povinnost jednoho a zodpovědnost jednoho a zodpovědnost a povinnosti druhého člověka. Pokud tyto pravidla, hranice stanovené nejsou, tak může nastávat problém, můžou nastávat konflikty, být dusná atmosféra, mohou si ty kolegové nerozumět, mohou prostě vyvolávat další nepříjemnosti. A zároveň ztratí chuť k práci, chuť k motivaci a nechtějí chodit do práce, nechtějí spolupracovat s tím kolegou. Tak proto, pokud jsou nastavena jasná pravidla, jasná představa těch daných pedagogů, tak ta motivace k práci je mnohem vyšší. Ale i žáci to vidí. Oni vidí, že spoluučitelé jsou schopni spolupracovat a to je pro nás důležité. Takže pro nás je důležitý respekt a rovnocenost při práci v týmu. Také vnímám to, že pedagogové mají problém dávat nějakou zpětnou vazbu, nějakou kritickou zpětnou vazbu, to, co se jim nelíbí, nějaké své připomínky. A vím, že to je těžké. A já to chápu, rozumím tomu. Dávat a přijímat zpětnou vazbu je velmi náročné. Například, já jsem si původně myslela, že to je snadné, ale není to tak, i z vlastní zkušenosti. A neříkám, jestli je to člověk slyšící, neslyšící, ale obecně každý jsme jiný, každý máme jinou povahu a jinak přijímáme zpětnou vazbu, nebo nějaké připomínky, nebo i nějaké negativní komentáře. Není to snadné, opravdu každý jsme jiný, ale obecně pro pedagogy je strašně důležitá zpětná vazba. Dává nám to možnosti pro lepší výuku, pro osobnostní růst a je to základ vlastně naší práce. Kdo neumí přijmout zpětnou vazbu, tak asi nebude nakloněný ani spolupráci. To asi musím říct na rovinu. A opět, neříkám, jestli to slyšící nebo neslyšící pedagog, ale jsou lidé, kteří jsou otevření spolupráci a tam ta tandemová výuka je mnohem kvalitnější. Je důležité ale, abychom si dávali jasná kritéria k tomu, jakým způsobem se zpětná vazba dává, abychom se naučili dávat zpětnou vazbu. Protože už jsem zmiňoval, slyšící kultura a neslyšící kultura jsou odlišné.
Nevím, jestli tady jsou pedagogové z integrace nebo pedagogové jenom pouze ze škol pro neslyšících, ale většinou pedagogové, kteří působí na školách pro neslyšící, kulturu neslyšících znají. Učitelé, kteří pracují s integrovanými žáky, tak tam ta znalost nemusí být taková. Nicméně obecně neslyšící většinou říkají věci na rovinu přímo, jak jsou. Není tam taková ta konvence z českého jazyka, že se něco říká opatrně, abstraktně, nepřesně a vlastně člověk neví, co ten daný člověk mu chtěl říct. A neslyšící opravdu říkají věci jasně, přímo. A obě je to v pořádku, protože to jsou o nějaké charakteristiky té dané kultury. Ale samozřejmě může se stát, že se to nesetká s pochopením. Takže je důležité znát svého kolegu, znát, jaká je povaha a umět vlastně se přizpůsobit tomu, jakým způsobem tomu konkrétnímu člověku tu zpětnou vazbu dávám. A těch možností je mnoho. Samozřejmě já můžu něco říct, že se mi něco nezdá, nelíbí svému kolegovi a kolega například ví, že je to pro něj citlivé, ale my vlastně musíme umět dávat tu zpětnou vazbu. Ale já neříkám opět, jestli je to slyšící nebo neslyšící pedagog. Může se něco dotknout slyšícího pedagoga stejně tak, jako se něco může dotknout neslyšícího pedagoga. To tak jako je. Ale důležité je si stanovit vlastně ten systém toho, jak zpětnou vazbu dávám, aby se to druhého kolegy nedotklo. Vím, že někteří pedagogové mají problém s tou přímostí u neslyšících. Já jsem kdysi dávno dával zpětnou vazbu své kolegyni, ona mi to odsouhlasila a potom jsem se dozvěděl až z druhé strany, že ona se mnou nerada spolupracuje. A to bylo nepříjemné, protože jsem si myslel, že mezi námi je dobrý vztah, že jí na rovinu něco řeknu a ono se to potom rozneslo. A to není správně, to není dobrá cesta. Kolegové by měli všechno spolu řešit mezi čtyřma očima. Nemělo by se to vynášet ven, dalším kolegům, myslím si, že by byli, měli být schopni být otevření v tom týmu. Proto já i zároveň doporučuji všem pedagogům, aby ty informace zůstávaly v tom týmu a byly vstřícné k obou pedagogům. Může se stát, že při té výuce samotné se stane nějaký problém. Ale máme tam žáky, kteří vidí a oni poznají na pedagozích, že tam nějaký konflikt je. Takže učitelé musí myslet na to, že to jsou profesionálové. I v profesionálové v chování. Ty emoce je potřeba dát stranou a potom si je třeba vyříkat v kabinetu. Nebo si je vyřešit sami. Ano, ale před žáky by k žádným konfliktům nebo k nějaké špatné atmosféře docházet nemělo. Co se týká další věci, je příprava učitelů. A to je potřeba to opravdu spravedlivě rozdělit. Já vidím docela často a vnímám to jako problém, že jeden učitel například nezvládá výuku, proto druhý učitel tu výuku vede a ten daný učitel ji připravuje. Takže jeden učitel připravuje a druhý vyučuje. Někdo má zodpovědnost za přípravu a druhý za výuku. A to vnímám jako velkou chybu. Pokud se bavíme o spolupráci slyšícího a neslyšícího pedagoga, tak my musíme tu práci spravedlivě rozdělit. I přípravu materiálu. Je potřeba se domluvit, aby to bylo spravedlivé. Buď se střídat, nebo se domluvit tak nějak, aby to bylo spravedlivé. Ale musí se samozřejmě domluvit mezi sebou. Může to být učitel, který zvládá určitou látku, má určité kompetence, tak převezme tu látku, pro kterou má kompetenci a obráceně. A ve výuce je důležité, aby oba učitelé vyučovali. Protože tam sedí děti a vidí učitelé. Vidí, jak oni spolu fungují, jak oni spolupracují a zároveň vidí pohled kultury slyšících a kultury neslyšících. A to je pro ně opravdu důležité. A je to zároveň i způsob, jak rychle pochopit látku. Jak si udělat komparačně struktury obou jazyků. To znamená, že vidí výuku v seznakovém jazyce, vidí český jazyk a je to pro ně strašně důležitý.
Občas se nám stává, že neslyšící vyučuje, slyšící tam sedí a vlastně nedělá, nebo obráceně. A to není dobře. Oba dva učitelé by měli být aktivní stejnou měrou. A není to jednoduché, protože oni si dopředu musí říct tu přípravu, kdo co bude dělat, jak to bude dělat a vlastně metodicky si připravit celých 45 minut, aby to bylo jasné. Aby bylo jasné, co kdo v tu danou výuku dělá. Samozřejmě po několika měsících, půl roce, roce, už učitelé jsou na sebe napojení a už ta práce je snazší, už ta výuka je snazší, už vědí, co mají dělat. A opravdu je to mnohem lepší ta výuka. Já jsem spolupracovala s jedním slyšícím učitelem a opravdu po nějaké době my jsme na sebe byli už tak napojení, že jsme poznali, že se něco děje, takže jeden učitel by schopný převzat výuku toho druhého učitele. A opravdu ta komunikace byla snadná. A záleží, s kým spolupracujete. Někdo opravdu s někým si rozumíte a pak ta spolupráce je opravdu snadná a je to báječné. A je to skvělý úspěch, protože je to prospěšné i pro děti, které vlastně jsou schopné mnohem rychleji se naučit tu danou látku. Já jsem vyučovala od 7. do 9. ročníku a opravdu jsem viděla, jak ty děti rostou. A bylo to díky té dobré spolupráci se slyšícím pedagogem. Potom po nějaké době, když už děti byly dospělé, my jsme malá komunita, takže oni mě potkali a říkali mi a moc mi děkovali za to, jakým způsobem jsme učili český jazyk. Protože jim to strašně pomohlo a teď jsou úspěšní a ten český jazyk umí. A já to cítím jako velké zadosti učinění naší spolupráce. A proto je to strašně důležité. Spolupráce pedagogů pro vzdělávání neslyšících je obrovsky důležitá. Také je důležitá komunikace. A také od některých kolegů jsem se dozvěděl, že existuje nějaká jazyková bariéra mezi pedagogy. A protože se může stát, že například pedagog, který si slyší, i když je strašně ochotný a výborný pedagog, tak ale i má výborný vztah se žáky, tak ale není úplně kompetentní v českém znakovém jazyce, plnohodnotně. A v momentě, kdy neslyšící používá svůj jazyk, tak pedagog slyšícímu nerozumí. Velmi často se děje to, že neslyšící se snaží přizpůsobit svůj projev pedagogovi, aby rozuměl. To je v pořádku, ale už na samotné výuce ta výuka probíhá opravdu v čistém znakovém jazyce, kdy ten slyšící pedagog nemusí rozumět. A nerozumí tomu, co se tam děje v té výuce. A občas se stane, že neslyšící pedagog něco vysvětluje, něco přirozeně ve svém jazyce, není to přizpůsobený projev, tedy protože děti mu rozumí, protože oni taky jejich mateřským jazykem je český znakový jazyk. A když je nějaký problém, tak se obrátí na slyšícího pedagoga, ale on mu v ten moment nerozumí. A už je to samozřejmě, může být nějaká třecí plocha. Protože slyšící pedagog neví, jestli to bylo v pořádku, nedokáže odpovědět, nedokáže zasáhnout do té výuky. To nebyla moje zkušenost, ale to mi někteří kolegové říkali. A je to trošku citlivé téma, je to nepříjemné pro toho pedagoga, pro oba. Ale dá se to vyřešit. Máme nějaké dvě možnosti. První možností je, že slyšící pedagog opravdu bude chodit na kurzy, bude se učit znakový jazyk, bude v komunitě neslyšících, bude se stýkat s neslyšícími, protože přece jenom ty kompetence v kurzu nejsou dostačující. A nebo druhá možnost, když neslyšící pedagog nerozumí, tak neslyšící mu shrne jednoduše, co teďkon říkal. To není záruka toho, že pedagog bude 100% rozumět, může se tam stát nějaký komunikační problém, ale tím, že učitelé s těmi riziky budou seznámeni, tak se to dá vyřešit. A opravdu záleží na člověku, na té spolupráce a jde to vždycky vyřešit. Ale důležitá je otevřenost. To je strašně důležité. Otevřeně si říct, já vám nerozumím. A nerozumíte? Aha, dobře, nevadí. Tak vysvětlíme. Občas se neslyšící zlobí, že jim kolega nerozumí, že kýve, ale přitom nerozumí. Ale přitom by měl být naopak otevřený tomu, že mu jasně vysvětlí, co se děje, ale i obráceně. I například, když neslyšící pedagog nerozumí, tak by se měl zeptat na to, čemu nerozuměl
a adaptaci. Je opravdu důležitá otevřenost obou stran a ochota. Možná na závěr bych ještě připomenul to, že český jazyk při výuce českého jazyka je obrovsky podle mě důležité, aby tam oba dva byli, aby tam byl slyšící pedagog i neslyšící pedagog, a je to podle mě nejlepší řešení. Protože děti vidí, jak funguje český jazyk a mají tam neslyšícího pedagoga, který je pro ně vzorem, je pro ně jazykovým vzorem a i jiným vzorem. Protože většinou se setkáme s tím, že děti nemají rádi český jazyk, neradi se učí český jazyk, je to pro ně nepříjemné. Protože není to jejich mateřský jazyk, je to druhý jazyk a je to náročné pro ně učit se cizímu jazyku. Když vidí neslyšícího pedagoga, který zvládá český jazyk, který to umí vysvětlit, tak i samotné neslyšící děti mají motivace. Baví je ta výuka mnohem víc, protože vidí neslyšícího, který ovládá český jazyk. Takže pro nás je důležitá takováto podpora neslyšících dětí. A neříkám, že tam nepotřebujeme slyšícího pedagoga. Opravdu je důležité, aby tam byli oba dva. Já bych si moc přál, abychom byli úspěšní v naší týmové práci. A to, co jsem teď tady zmiňoval, tak bych nerad bral, aby to byly nějaké negativa, ale abychom se na ně zamysleli, abychom si vlastně řekli otevřeně, co nám funguje, nefunguje v těch týmech. Nebo někdo, kdo nemá ještě zkušenost s týmovou spoluprácí, tak aby to pro ně byla třeba motivace. Můžete si určitě přečíst metodiky, podívat se na webové stránky, zeptat se kolegů, kteří mají zkušenosti s výukou v tandemu, nebo se obrátit na kolegyni Votavovou v MPI, která určitě vám poradí, dá vám nějakou představu. Určitě můžeme udělat nějaké setkání osobně nebo případně nějaký webinář, kde si můžeme říct konkrétní věci, ale pro mě určitě asi lepší osobní setkání, protože ty praktické věci se předávají lépe naživo, můžeme si udělat nějakou modelovou výuku, takže to by bylo určitě asi lepší. Záleží na vás, já vám děkuji za pozornost, děkuji tlumočnici za překlad a děkuji i technikům za připojení a veškerou technickou podporu. Děkujeme za příspěvek Petru Vysučkovi, děkujeme také za velkou důvěru, kterou má k NPI ČR, vážíme si ji. A pojďme teď postoupit v bodu našeho programu dál. Budeme se teď věnovat výuce českého jazyka. Příspěvek má pro nás připravený Anička Cíchová-Hronová. A já jí teď tímto předávám slovo a poprosím ji o to, aby nás seznámila s tím, co ona jako garant obsahový metodického týmu připravila pro vás, učitele českého jazyka. Děkuji. Dobrý den, děkuji moc za slovo a jen ve stručnosti na začátku svého příspěvku se představím. Od roku 2006 do roku 2021 jsem působila na střední zdravotnické škole pro žáky se sluchovým postižením v Praze Radlicích, kde jsem učila češtinu, žáky neslyšící i žáky nedoslýchavé. A zhruba v letech 2009-2011 jsme s kolegyněmi začali zpracovávat učební materiál, učebnici českého jazyka pro spíše mladší žáky, neslyšící žáky, která nám částečně pokrývá výuku českého jazyka u neslyšících žáků od čtvrtých do sedmé třídy. My jsme v té práci tenkrát navázali na práci paní profesorky Macurové, která do vzdělávání, toho jazykového vzdělávání žáků, neslyšících žáků, vnesla nový pohled, nový přístup. V rámci té učebnice prezentujeme češtinu postupy, které se využívají při výuce češtiny jako cizího jazyka. A poprvé jsme vlastně v rámci autorského týmu na práci na tomto učebním materiálu také přizvali ke spolupráci kolegyně z UJOPu, Ústavu jazykové a odborné přípravy, které jsou odbornice na výuku češtiny jako cizího jazyka. A v roce 2016-2017 mě Národní pedagogický institut České republiky společně s ASNEPem přizvali ke spolupráci na tvorbě metodické podpory, kterou dnes prostřednictvím tohoto webináře si představujeme. Metodické podpory pro předmět český jazyk,
jazyk a já se v tom svém příspěvku teď více zaměřím na gramatiku češtiny a lingvodidaktiku. Ale na úplný úvod mi dovolte několik obecných informací, které se vztahují k té naší metodické podpoře. My si dobře uvědomujeme, že jazyková situace našich neslyšících žáků se liší podle toho, z jakých rodin nebo z jaké rodiny pochází, a že pro neslyšící žáky z neslyšících rodin čeština není cizím jazykem, ale zcela jistě jazykem druhým, a proto také vlastně i ty pojmy čeština jako cizí jazyk, čeština jako druhý jazyk v rámci té naší metodické podpory a v rámci jazykového vzdělávání našich žáků používáme synonymicky. A zcela jiná jazyková situace je u našich neslyšících žáků, které pochází ze slyšících rodin, ale vycházíme z toho, co naši žáci mají společného, a to je to, že češtinu neslyší, nemají sluchem k češtině přirozený přístup, že ji možná nějak odezírají, ale každopádně ji mohou vnímat prostřednictvím její psané formy, a tudíž potřebujeme zpřístupnit tak, že jim vysvětlíme, jak čeština funguje, a to jsou postupy, které se uplatňují při výuce češtiny jako cizího jazyka. A v současné době se nezanedbatelné množství neslyšících žáků vzdělává na školách s takzvaným orálním přístupem, a nezanedbatelné množství žáků, které se vzdělávají ve školách pro děti se sluchovým postižením, jsou také děti s dalšími specifickými potřebami učení. Můžeme si tady položit otázku, jestli u těchto skupin žáků bychom měli k výuce češtiny přistupovat jinak. My se domníváme, že ne, že i u těchto žáků je potřeba přistupovat k výuce češtiny jako cizího jazyka. Odlišná potom může být forma prezentace, výklad látky, tempo, načasování, a může se samozřejmě také lišit jazyk, kterým žákům češtinu zprostředkováváme, jestli prostřednictvím českého znakového jazyka nebo prostřednictvím mluvené češtiny. A také bych chtěla na úvod říct, že ta metodická podpora, kterou jsme vytvořili, se opravdu jen okrajově zabývá výukou češtiny u těch nejmenších neslyšících dětí a u našich nejmladších školáčků, ale samozřejmě pro výstupní kompetence neslyšících žáků v češtině má nezanedbatelný a velký vliv to, jak brzy se s češtinou začnou potkávat a jak brzy ta čeština začne být kolem nich. A proto chci říct, že je moc důležité co nejdřív našim nejmenším neslyšícím dětem nějakým způsobem tu češtinu začít představovat, začít ji zviditelňovat, výrazně artikulovat, propojovat slova se znaky, vytvářet i vhodné podmínky pro odezírání, odkazovat k psané formě češtiny přes různé pohybové hry s písmenky, prstovou abecedu, napsaná písmena, čtení celých krátkých slov, a také, a to zejména neslyšícím, nejmenším neslyšícím dětem z neslyšících rodin, umožnit včasnou logopedickou intervenci. A to je slide, o kterém jsem teď hovořila. Nechám chviličku času, abyste se ho mohli prohlédnout. A když už naše neslyšící děti umí trošku psát a číst, ale kognitivně ještě nejsou zralé na to, abychom je uváděli do toho poměrně složitého systému češtiny, tak je jednoduše češtině vystavujeme. Děti se učí celé lexikální celky, jednoslovné, dvou i víceslovné větné fráze, a gramatiku češtiny tak nějak nabývají vlastně podvědomě tím, že jsou češtině vystaveny. Ale určitě je moc důležité v tomto období
pracovat i s českým znakovým jazykem, porovnávat významy v češtině s významy v českém znakovém jazyce, opakovaně se vracet k jednoduchým textům a knížkám, které s dětmi čteme, ty texty recyklovat, opakovat, odhadovat s dětmi význam toho, co je napsané a co vidí kolem sebe. V mladším školním věku ale už děti začínají vlastně, jsou schopné provádět různé logické operace, chápou celou řadu vztahů, celou řadu souvislostí, jsou schopné takových různých vlastně jako myšlenkových transformací, hodně se nás vyptávají na ty vztahy ve světě a v tomto období říkáme a v rámci metodické podpory se zaměřujeme na to, abychom vlastně postupně začali češtinu dětem zpřístupňovat jako systém, který funguje podle určitých pravidel. A to jsou právě ty postupy, o kterých budeme mluvit, čeština jako cizí jazyk. A obecně vlastně, když začneme učit, vyloženě jako učit jazyk, je důležité neopomenout několik takových důležitých věcí. Jazyk, který učíme, musíme znát, ale ne tak, že jim mluvíme a píšeme, ale musíme znát právě ta pravidla, ta jeho pravidla a také to, jak s těmi pravidly zacházet, abychom mohli v rámci toho jazyka vytvořit a vytvářet nějaké teda funkční texty. To znamená, musíme si promyslet postup a to je součástí lingvodidaktiky a způsobu, jak češtinu nebo vůbec jazyk vykládáme. Důležité je také to vyučování orientovat prakticky, to si ukážeme za chvilku na konkrétních ukázkách. Důležité je také nějakým způsobem učivo parcelovat, to znamená vykládat ho po částech, protože děti si nemohou ten celý složitý systém češtiny vlastně nemohou zapamatovat nebo uchopit najednou. Je důležité taky v rámci jazykového vzdělávání stále opakovat a nabalovat to učivo neznámé na učivo známé a neustále vlastně vytvářet souvislosti mezi tím, co už děti znají a co nového se učí. Důležité je také to, abychom to, co vykládáme a tak, jak je do jazyka uvádíme, ukazovali, co můžeme ukázat, ukážeme. A toto souvisí s něčím, co se ve výuce jazyka jmenuje signální gramatika a za chviličku si ukážeme praktické ukázky. Jsou to určité vizuální signály, kterými vlastně přitahujeme pozornost toho žáka k určitému gramatickému jevu. A to poslední, co bych chtěla zmínit, je určitě důležité nebát se zapojovat drillová cvičení a stereotypní cvičení, protože i ta vlastně můžou být moc důležitá a je jenom otázka, jak je žákům naservírujeme, protože i ta můžou být zábavou. A tady na tomto slajdu vidíme, jakým způsobem prakticky výuku orientovat. Znamená to vystavovat žáky textům a číst s nima texty, se kterými se setkávají v běžném životě. Tady konkrétně vidíme jednoduché textíčky, vývěsné tabule, kdy se žáci učí orientovat v jednoduchém textu a mají za úkol zjistit otvírací hodiny, zavírací hodiny, úřední, ordinační hodiny různých institucí. My jsme konkrétně třeba v rámci výuky na střední škole zavedli jednu hodinu odborné jazykové přípravy pro naše studenty, v rámci které jsme četli různé příbalové letáky léků a texty, které souvisely s tématem zubní hygieny, dentální hygieny, protože to byly texty, které nějakým způsobem zase navazovaly na to, co se v rámci své odborné přípravy
učili a čemu se věnovali v rámci výuce. Na dalším slajdu vidíme ukázku zjednodušeného výkladu kategorie jmenného rodu, kdy žákovi prezentujeme gramatickou kategorii rodu na základě zakončení podstatného jména. Zjednodušenou proto, protože když bychom se společně podrobněji podívali na tu prezentaci, tak vidíme, že určité informace v rámci gramatického rodu tady žákovi v této fázi výuky ještě zatajujeme. A tady konkrétně, když se podíváme, zaměříme na prezentaci mužského rodu, tak vidíme, že tady chybí vzory pro podstatná jména zakončená na A, ale děláme to naschvál, protože tato podstatná jména v češtině nejsou tolik frekventovaná. Ale tato ukázka nebo tento slide je vlastně dobrou ukázkou, jak využívat možnosti signální gramatiky, o které jsem mluvila před chviličkou, kdy vlastně prezentujeme určité gramatické jevy pomocí výrazných nějakých vizuálních signálů. Pracujeme s barvou, pracujeme s velkými, malými písmeny, pracujeme s dalšími signálními, s dalšími jako signály vizuálními, co zakroužkuju, co zvýrazním. V praxi to teda potom vlastně pro nás znamená předem si promyslet, jakým způsobem budeme žákům ten, který gramatický jev signalizovat a důsledně ho potom v té výuce používáme, tedy ten prvek, když se s určitým gramatickým, s tím konkrétním gramatickým jevem setkáme. Na dalším slajdu vidíme parcelovaný výklad paradigmatu šestého pádu. To znamená, je to taková ukázka, jak postupně vlastně z žáky vstupovat do deklinace, tedy skloňování podstatných jmen. Tady vidíme, že vlastně je to prezentace koncovek šestého pádu na základě koncovek podstatných jmen v prvním pádě, ale ještě ne na základě rodové příslušnosti podstatného jména. Koncovky šestého pádu jsou v češtině velmi frekventované a proto také většina učebnic a většina učebních materiálů začíná šestým pádem, případně čtvrtým pádem a teprve potom postupujeme k prezentaci dalších pádů v češtině. Další slide je ukázka parcelovaného výkladu paradigmatu šestého pádu, ale už je to vlastně rozšířený výklad. Vidíte, že se nám ta tabulka rozšířila právě o příslušnost podstatného jména k rodu. Je to tedy výklad koncovek šestého pádu na základě rodové příslušnosti podstatného jména. A už zde vlastně navádíme žáka také ke znalostem, nebo představujeme mu, že v rámci mužského rodu máme, rozlišujeme ještě podstatná jména rodu životného a neživotného. No a na dalším slajdu vidíme celé paradigma. Už se pohybujeme vlastně na té vertikále od prvního do sedmého pádu. Ale k tomu vertikálnímu paradigmatu nebo k výkladu už takhle vlastně toho komplexního systému můžeme přistoupit tehdy, když jsme s žáky prošli horizontální prezentaci těch frekventovaných pádů v češtině. Před chvíličkou jsem říkala, že ty frekventované pády jsou čtvrtý, šestý pád. Potom se obvykle v učebnicích postupuje ke třetímu pádu, sedmému. Nakonec obvykle vykládáme druhý pád. Ta parcelace, kterou jsme si teď ukázali,
je takový vlastně velmi dobrý způsob, jak do systému gramatiky pravidel češtiny vstupovat s dětmi mladšího školního věku, protože nemusíme čekat až na ten okamžik, kdy je dítě schopné pojmout více znalostí, více učiva, ale stačí nám vlastně na úplném začátku pracovat s hláskami a naučit děti rozlišovat hlásky na tvrdé, měkké a samohlásky. A to nám stačí k tomu, abychom mohli začít pracovat s koncovkami českého paradigmatu. Tak, na tomto slajdu vidíte, že výklad a lingvodidaktika české gramatiky, s tou se vlastně v těch výstupech naší metodické podpory setkáte ve druhém výstupu naší metodické podpory. To je ta titulka, která má vínovou barvu. A v rámci této publikace najdeme kapitolu Specifika výuky gramatiky u neslyšících žáků, kde najdete všechno podrobně to, o čem jsem před chvíličkou mluvila, popsané. A v rámci této kapitoly vysvětlujeme, jak v češtině funguje a jak v češtině vykládat oblasti české gramatiky, jako jsou slovní druhy, zájmena, jmenný rod, systém českého pádového paradigmatu a ty další oblasti české gramatiky, které jsou na slajdu ve výčtu vypsané. Kapitola obsahuje také pasáže, které nám tyto gramatické jevy v češtině vysvětlují teoreticky, ale také se tady setkáte s řadou praktických ukázek, které komentujeme, a s didaktickým doporučením, jak při výuce češtiny jako cizího jazyka u neslyšících žáků postupovat. Součástí této druhé části metodické podpory jsou také kapitoly rozvoj čtenářských dovedností a rozvoj dovedností psaní u neslyšících žáků. Autorky zde popisují a vysvětlují, jak na čtení textu děti připravit, jak různými způsoby, prostřednictvím různých cvičení, předcházet obtížím, které by při čtení mohly nastat, jaké existují strategie a techniky čtení, jak při čtení textu pracovat s překladem do českého znakového jazyka, nebo vůbec jak pracovat s českým znakovým jazykem, protože v různé fázi používáme jiným způsobem v jiné míře český znakový jazyk a jakými způsoby ověřovat, že žáci čtenému porozuměli. Na dalším slajdu uvidíme prezentaci pracovních listů, jejichž tvorba předcházela tvorbě pracovních listů zaměřených na sociokulturní kompetence, které nám představila paní doktorka Hudáková. Bylo to takové období, kdy jsme byli v jakési pilotáži a pracovní listy, byl to takový první krok pro další tvorbu pracovních listů. Nebudu tedy teď představovat podrobně jejich strukturu, protože ta je velmi podobná té struktuře pracovních listů sociokulturních kompetencí, které nám představila paní doktorka Hudáková. Snad bych se zastavila jen u jedné informace, která souvisí s pracovními listy, které rozvíjí kompetence žáků v oblasti gramatiky, protože máme tedy k dispozici a vy máte díky webovému rozhraní webového portálu Národního pedagogického institutu k dispozici dva pracovní listy, ale oba dva vlastně dodržují takový určitý stejný rámec, prostřednictvím kterého žáci prochází a seznamují se s českou gramatikou. Českou gramatiku nejdřív prezentujeme přes čtený text, kde se s určitým gramatickým jevem žák setká. Následují cvičení,
která jsou zaměřená na procvičování toho daného gramatického pravidla, ale následně vlastně potřebujeme do té výuky dostat fázi, kdy žák píše a používá to gramatické pravidlo a aktivně ho produkuje. A proto potřebujeme vždycky, když vykládáme nějaké gramatické pravidlo, procházet vždycky těmito třema fázemi. A my jsme v rámci vlastně pozvánky do toho webináře slíbili, že budeme také mluvit o jazykovém vzdělávání v heterogenní skupině žáků. A když máme žáky s různou mírou jazykové kompetence v češtině nebo žáky s odlišnými kognitivními předpoklady, vždycky je důležité, abychom si vytvořili takové prostředí, ve kterém všichni společně komunikujeme. Buď tedy máme skupinu žáků, se kterou komunikujeme prostřednictvím českého znakového jazyka a češtinu prezentujeme na bázi českého znakového jazyka, nebo používáme český mluvený jazyk, ale důležité je, abychom se v rámci té heterogenní skupině nebo zorganizovali tu výuku tak, abychom si vytvořili prostředí, ve kterém komunikujeme vždycky stejným jazykem a vycházíme z toho společného základu. A myslím si, že teďkon už nám pomaličku čas přechází do další fáze, která by měla být prostorem pro vás a otevřít diskuzi. A na dalším slajdu, který potom bude viset na portálu NPI, uvidíte, jakým způsobem lze modelovat cvičení pro heterogenní skupinu žáků. A můžete si potom tu prezentaci v klidu prohlédnout a zpátky se k ní vrátit. A já bych na úplný závěr chtěla říct, že ta naše metodická podpora naznačuje určitý směr, jakým se v té jazykové výuce neslyšících žáků vydat, ukazuje nějaké možnosti, ale tu konkrétní podobu výuce dává učitel, kterého žádná učebnice ani žádná metodická podpora nahradit nemůže. A ráda bych také na závěr toho svého příspěvku poděkovala všem, kteří na tom našem společném výstupu spolupracovali, protože tato prezentace nebyla jako mojí prezentací, ale společnou prezentací toho našeho společného díla. Děkuji. Děkuji. Děkuji velmi za informace, které tady zazněly, i za provedení metodickými materiály, které se vztahovaly k výuce českého jazyka. Tím, pokud se nemýlím, je naplněn program, který jsme si společně připravili. Obsáhli jsme všechna témata, která jsme si na počátku našeho webináře přislíbili. To znamená, věnovali jsme se prezentaci pracovních listů s důrazem na sociokulturní kompetence ze strany Andreje Hodákové. Věnovali jsme se zároveň i popisu metodické podpory pro výuku českého znakového jazyka. To téma nás prostředkovala Romana Petráňová a paní Radka Nováková. A úplně v závěru děkuji paní Hronové Cichové za prezentaci té části, která se vztahovala k výuce českého jazyka. Ještě jednou velmi děkuji prezentujícím a samozřejmě, že děkuji i týmu, který s NPI ČR umožnil vznik těchto materiálů. Děkuji kolegyním tlumočnicím, které nám zajistili tlumočení celého webináře. Děkuji kolegyním na chatu, které byly v kontaktu s účastníky. Samozřejmě, že děkuji i technickému zázemí, které jsme tu měli připraveny, a to je úplně všechno. Já ještě vyzvu kolegyně, jestli mají na závěr nějaké další sdělení, rozloučení, nebo jestli si uvědomili, že něco důležitého nezaznělo. Poprosím paní Hudákovou, jestli má ještě nějakou další informaci pro kolegy. Řekněte, co chcete. No, možná důležitá informace, která částečně navazuje na ten dotaz z chatu.
Nevíme, jestli se nám to podaří, ale máme v plánu s NPI na tento webinář navázat workshopy, které by byly praktičtěji zaměřené a přímo by se konkrétní účastníci mohli bavit, domlouvat, diskutovat o tom, jak vytvořit třeba konkrétní materiály, jakým způsobem postupovat, jak použít ty principy, o kterých tady mluvila Anička, jak použít principy, o kterých jsem mluvila já, nebo Romana, nebo Radka, nebo Petr. Ale to je všechno otázka budoucnosti a asi taky i poptávky. Tak, děkuju moc, protože ještě jedna informace tady nezazněla. Vy dostanete evaluační dotazníky do vašich mailových schránek. Prosím, buďte tak laskaví. Dejte nám zpětnou vazbu k tomu, co se uskutečnilo dnes, ale i k tomu, co byste rádi zažili v příští období. To znamená i to, jestli vám nějaký způsob vzdělávání chybí a NPI čili by vám ho mohl poskytnout. Děkuju za tohle doplnění. Díky. Vyzvu ještě kolegyně, jestli mají nějaký další komentář nebo poznámku. Já bych chtěla poděkovat za pozvání. Chtěla bych poděkovat za provedení dnešním odpoledne. To ještě nezaznělo. A všem děkuji za pozornost. Děkuji, Romy. A já bych ráda poděkovala Národnímu pedagogickému institutu, že jsme v rámci ve spolupráci s ním mohli tu metodickou podporu vytvořit, protože to byla práce mnoholetá, několika letá a velmi náročná. A jestli já ještě můžu doplnit, abych jmenovitě poděkovala paní Votavové, protože ona to všechno dokázala udržet a dokázala to tlačit dopředu, takže moc krát děkuji. Výborně, děkuji. Se všemi se loučím a přeji krásný večer a těším se opravdu upřímně na viděnou. Nashledanou. Nashledanou.